Co? Vítej zpátky, sestro. Ježiši Kriste. Dnes se loučíme s Brunem. Přišla na pohřeb někoho, kdo ji unesl a držel ji v zajetí. Já jsem od policie. Máme podezření, že krátíte daně. No, protože moje smrt vyřeší všechny naštvanosti mých přátel, který mě chtějí zabít. Nebo nakrmit rybičky. No co čumíte, jak cigáni, když přijede notár Mary do mostu? Ale mami, to není možný. A proč by jako ne? Benny prachy má, oni zaplatí. Ne, to nemyslím, ale já myslím to, že mi dovolí svatbu tady s Rexem. No, co už, i když mě z toho je nabrití, ale seš můj jediný syn. O, i když ten tank, co mám na zahradě, beru taky jako svoje dítě. Když chceš tenhle potrat, tak to musím překousnout. Maminko. Nešahej na mě! Co by na to řekl Putin, kdyby to viděl? By radši odcestoval do Číny. Oh, mám já tohle zapotřebí ve svým věku. Maminko, děkuju. Žádný objímání, ale klikování. Ať máte pořádný bicáky do těch šatů. Tak pojď na zem! Klikovat! Honem! Šup! Pořádně! Raz, dva, tři! Já u Esmeralda vidět, že ona šok, ale Barbie, u tebe nevidět žádná emoce, jestli ty brečet nebo mít radost. Teď jsem právě v šoku, takhle se přesně tvářím, když se divím. Ale já nevidět žádný rozdíl. Já taky nevidím rozdíl. Ale prosím vás, už týden jsem nebyla na botoxu a už to celkem teda jako přeháníte, no? Tak já vám třeba ukážu, jak vypadám, když brečím. No, takhle vypadám, když brečím. Řvu, jako bych byla na pohřbu. Jo, vidím to tam. Už to vidím, úplně no. Ty emoce, pane bože. Ale proč jsme já tady s váma, tebou a s tebou, já brzo točit nová telenovela a hledat hlavní hrdinka, která by byla po mém boku slavná a úžasná a hrála romantika. A mohla by to být podle typu jedna z vás. Jak v obě dvě? Vyť přece jenom já? Vyť kdo dokáže tolik emocí v jednom obličeji, no? Tak, teď vám třeba ukážu, jak brečím. Smutek. Šok. A jak jsem dostala infarkt. No. No tak přece nevybereš tuhletu zapškou ropuchu. Vyber si mě. Já jsem sexy, svůdná kypra. Dáma, já sledovat, vyučit scénář. A jedna z vás být nová hrdina, telenovela. A já udělat z vás hvězda. Rozumíte? Celosvětová. Minimálně Chánov. A Most. Učit, já sledovat. Barbino, ta role bude moje. Ne, ta role bude má. To se ještě uvidí. No, to se uvidí. No, teď nevím, jak se tváříš přes ten botox. Zle. Teď se tvářím zle. Jako zlej vlčák. Aha, tím pádem válka začíná. Fajn. To je bolest, a bože. To tamto dítě hraje fotbal s Ronaldem, ne? Že tak strašně kope. No už by se mohlo narodit. To předstírání, že jsem těhotná, už mě nebaví. No. Ó, Rampo, co ty tady? Oh yeah. Oh. Věnčit vaše... Domácí ratatouille? Co? Ne, to je tady, to je naše Mimi. Já stále nemít v hlavě to, že ona tady s náma být, ale co já bych chtěl mít s vámi? Je krásná být. A pana určitě být. Ta a pana, ta tak. Plis? No to nic, to tady je ta krysa, chce kousek síra. Mlč Mimino, nebo tě zbiču! A já vím, že velký hřích být teď s tebou být. U mě postel mi rande mít. Já nevím, co mám říct. Rampíčku, já miluji každou vaši telenovelku. Chtěla bych být vaše Milagros, Rosalinda, nebo Evou Burešu. Ano, Rampo, ráda s vámi půjdu na rande. Madr, představená. Já teď Venezuela,
točit nový film, pak přijet a pozvat vás na rande, my jíst a já pak jíst jako hlavní chod vás. Protože vy, pana Beat, si já. Vidíš to, mimina? Rampa McGadget mě chce vzít na rande a ještě pak chce vidět můj dvoudělný oltář. Jestli jste špatně slyšela, tak si myslíš, že jste pana, a to už dávno nejste. Nejenom, že máte přetočený tachometr, ale ve vaší slepý ulici máte i pořádnou dálnici. A ještě k tomu tady nosíte mimiška. Žádný mimina mi nepřechází rande s Rampou McGadget, půjdu na potrat! Co? Já si nenechám překazit rande nějakým parchantem! Jdu na potrat! No, je teda velká pravda, že od té doby, co moje sestra odjela. Odjela. Tak bych tady potřebovala nějakou novou koninu. Protože tenhle ta stará breca už tady ani pořádně neuklidí. To jako já? A koho jinýho jsem asi myslela, jinýho starýho? Vždyť s váma chodil na základku Jan Žižka. Toho mi ani nepřipomínejte, neustále ode mě opisoval. Teda já... Stará! No tak si tu flundu vemte, najměte si ji, to víš, že jo? No! Takže mám tu práci? Jo. Ale pokud mi tady budeš krást a ujídat mi mojí sekanou, tak si mě nepřej. Každou z nich mám totiž na gram zváženou. Rozumíš? Nebojte, budu ta nejlepší služka, kterou jste kdy měla. A kde mám další sekanou? Nevidíš, že jsem jednu už dojedla? Mám hlad! Už jí máte na talíři, dokonce i nakrájenou. Jak jsi to udělala? Vždyť jsi stála tady. Tebe mi snad seslal sám pán Bůh. To je za všechno to dobro, který vykonávám. Přesně tak. Přidala jsem do ní trošku špeku. Miluju tě. Jako brouku, začínám pěkně žálit na svou nohu. Věnuješ víc času než mě. Ale neboj, ty víš, že miluju i tebe. Ale počkej, co myslíš? Bude chtít tvoje noha šaty s vlečkou nebo bez? Já se okamžitě uříznu, pokud mě neobejmeš. Promiň, promiň. No. Fuj, vybuzny, dávám děl! Ale mami, však si říkala, že ti nevadíme. No, já vím, zlatíčko, to víš, síla zvyku. Ještě... Ta kulka, co mám v hlavě po bitvě u Stalingradu, ale i tak vás miluju, zlatíčka. To jsem rád. Ale abych vás akceptovala, bude to mít jednu podmínku. A to jakou? Budete spát každý zvlášť do svatby, aby jsme ctili boží pravidla. Chápeme se, buzny? Teda, zlatíčka. No, jako máme týden do svatby, to bychom mohli vydržet. No. Tak to jsem ráda, že to chápeš, Strandulíno. Davidku, šup, šup. Vem Rexičkovi věci do nového pokoje, který jsem připravila a vlastnoručně vymalovala. Vymalovala? Ano, Rexičku, chtěla jsem ti vymalovat glitterovou barvou, co vy buzeranti máte rádi. Ale vykoupil mi ji vaši Klauzu, takže se musí spokojit s tím, co tam je. Maminka. Au, co mi to bylo do břicha, že by klíče od auta? No, říkejme tomu klíče. To nejklaš mu synovi ty klíče tak jako... Blbnu v kapse, no. Davidku, pojď mi ukázat můj nový pokoj. Už vím, jaký znám plakát, ty své víčka. Tohle nezvládnu. Proč to nejde? Pojďme všetci dokola. Rampíčku, ty budeš prostě jenom můj. Sorry, Spreme, možná někdy v příštím životě.
A ty, můj pane, omlouvám se ti. Ale víš o tom, že by to bylo stejně určitě nějaký pekelný smrad. Ha. Už je mrtvý? Jsi si mi minul! Au, au! To mě bolí všechno! Spadla jsem ze schodů, pomoc mi! A jak to, že mi nic nebolí? Co to je? Čekala jsem, že se o něco takového pokusíte, že se budete chtít zbavit mi místa, ale to nedovolím. Kvůli šousty, šousty. Ale já potřebuju dělat šousty, šousty, když je to rampa McGanjo! To mi je jedno, to dítě donosíte. Nikdy! To se radši hned teď tady vyříznu! A kde služek mi nože? S tím jsem taky počítala, že něco takového budete chtít udělat. A tak jsem všechno dělala pryč. Nože, nůžky, zapalovače, jedy, žíraviny. Prostě všechno, na mě si nepřijdete. No to ještě uvidíme! Bibíček bude žít? Ne, Fernando, nemůžeš mě zabít. Já nejsem Izabela. Já jsem tvůj bratr, Téder. A teď tě zabiju. Jsem dobrá, co? Ta role bude má. Bossa nova, bossa nova. Fernando, od prvního okamžiku, co jsem tě viděla, jsem věděla, že budeš ten pravý, kdo mě připraví o můj věneček. Pojď, pomiluj mě. Tady a teď. Teď už nevážíš se. Prosím tě, co to tady zkoušíš? Nacvičuješ další páření tučňáku nebo co? Barbino, rampa si vybere jednu z nás. Ale rozhodně si nevybere nafukovací panu. Zlato, ale on točí telenovelu a ne další pokračování Zachraňte Viliho. Mně se ta matka představená snad jenom zdá. Jak mohla zapomenout koupit zásoby sekaný na další týden? Jo, ale svěcená voda, ta jí snad nikdy nedojde. A to nemluvím o tom myšním víně, který pochlastává po večerech s otíkem farářem z Hoštic. Ale nebuďte smutná. Podívejte se do té krabice, co máte tady na stole. Co v ní je? No podívejte se. Doufám, že v ní nebude žádný plyšovej pejsek. Víš, že se jí k smrti bojím. No tak se podívejte. Oh, sekana! Tady je výbava tak na měsíc! Věděla jsem, že matka představená nedělá svoji práci. Tak jsem je objednala, abyste byla spokojená, má paní. Vando, tebe mi snad seslal sám pán Bůh. A víš co, Vando? Matko představená? Matko! Ano, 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 konfetko, co pak si přijete? Koukám, že máte plné ruce práce. O, vy myslíte to víno? To já se připravuji na nedělní mši. Víno musí dýchat. Dýchat. A že se 3/4 lahve vypařilo. Tak vidíte, jak je vedro, ne? Jak se potím, tak to víno se vypařuje. No, každopádně máte výpověď, matko představená. Prosím? Jo, jak slyšíte, tady Vanda mi dokázala, že je lepší než vy. Ale. Vando, prosím tě, odejdi, potřebuji si promluvit tady s konfetkou. Takže ty černá, ty si myslíš, že mě budeš vyhazovat, když vím takových věcí na tebe, takových tajemství? Jaký tajemství? Tak třeba to. Takže vyhodíš nebohou služebnici boží z jejího domu a od jejich přátel? Dobrá, tak zůstaňte. No proto, už jsem si myslela. No, a beru si na zbytek nevolno. Potřebuju se připravit ve vinici na nedělní mši. A příprava bude dlouhá. Ups, spadlo to. Ale já mám dneska volno, takže to zvedat nebudu. Poraďte si, konfetko.
a nebo? Tak tady seš, lásko. Volal jsem jak tobě, tak tvý noze. A nikdo nebral telefon. Že ty jsi zase kupovala novou podprsenku a jsi z toho tak v tranzu? Kežby. Je mi nějak blbě. Blbě? Jak jako blbě? Jako těhotná? Teď víš, že nemůžu mít děti. No jo, promiň. Já zapomněl, ale tak aspoň má tvoje noha 5 prstů a nebudeme v důchodu sami. Jsme zvětočí. A jsem strašně, ale strašně unavená. Tak třeba to jsou jenom stresy z přípravy na svatbu. A nebo taky starosti s mojí mámou. Už to na tebe dolehlo, viď? Asi nešpěv. Tak pojď, lásko, jdeme spínka. Matko představená, tak kde je ten můj balón? Hledej balónek a až ho uvidíš, tak do něj pořádně prásně, jak z toho vylíte ten botoxík, jo? Hledej, hledej! No ale matko představená, proč mi ho nemůžete dát jen tak? Vidí, já se bojím, že oslepnu, vidí, už tak skoro nevidím. Ježíš, jak si můžeš myslet, že jsi slepá, když máš na očích jenom šátek? No vidí, já mám strach, no. No, tak se neboj a... Pěkně do toho práskni, jo? Jo! Mám svůj botoxový balíček! Tady. Můj botoxový balíček je Mimi? To neřeš. Matko představená, jak jste mohla zneužít barvy k potratu? Mimi, a ty mi prostě nedopřeješ ten sex s Rampou Megáčem, že jo? A víte co, už mi to je jedno, už nebudu pro vás hrát těhotnou, už mě to nebaví. Okamžitě tam vrať ten polštář, ty budeš těhotná! Ne, nebudu těhotná, vy jste těhotná. Já nechci být těhotná, ty budeš těhotná! Ne, končím. Nevděčnice, nevděčná! Já už tomu opravdu nerozumím. Tak kdo je těhotnej? A kdo není? Kdo se v tom má vyznat? A kde mám svůj balíček botoxovej? Tady máš svůj botoxový balíček! A ať máš pěkně pevnou kůžičku! Ťuky ťuk, Rexíku, jak pak se ti spinká? Davide, co tady děláš? Mami, mě bylo strašně blbě, tak jsem si tu... Musel lehnout. No ne, ne, tady v tom pokoji být nemůžeš. Ale proč, mami, jak víš, že spolu s Rexem něco máme, tak proč tu nemůžu spát? Ne, prostě ne, tady být nemůžeš, rozumíš? A se vyspím. Ne, a ne, a ne. Dělej, vypadni. Mami, ale to už nechráníš. Ber to jako rozkaz, jinak půjdeš na samotku, rozumíš? Dělej, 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 ven. Ven. Jseš to ty, Miloši? Super, tady vrčí oko. Jo, však jsem ti říkala svoji přezdívku. Jo, ale prosím tě, můj syn tam spal v tom pokoji s tou otrávenou barvou. Jo, no asi hodinu. Nezabije ho to nějak, nebo tráví se. Tak to jsem ráda. To bych nechtěla. Ať ten třeba ten trendák schcípne, ale ne můj Davidek. Jo. Díky moc. Jsem spolkal mouchu. Jako tenkrát za druhé světové války, když jsme neměli co v příkopech žrát. No, co je? Co nedělám? Ladies! Vy ukázat mi vaše role, které jste měli nastudovat podle scénář. První ta Barbie. Vidíš, když jste žlubená, hezčí a šik, tak jdeš všude jako první. Aby tě gota vzala, Barbino.
Tlačit. Tenhle ten text na tomhle telefonu je celkem pustý, ale Netflix asi trošku přitvrdil, no. Tak jo. Ten je velký, jak od Bernardína. Haf, já hárám. Stop. What is this? Já nevidím tohle, Barbino, co to je? Jak? Vidí, já jenom hraju to, co jsi mi posílal. No, to ne ten text. Tohle text, lacný porno. Cože? Tak to mi to někdo musel vyměnit. To jsi byla ty. Já nic, já muzikant. Ty. Já. Stop. I don't like it. Ty nebýt dobrý člověk. Ty tady mlátit svý kolegy. To ne, my tým, dobrý tým být. Ty role nemít. A ven. Speak. Naděžda Megáčová byla stará rašple, která měla umřít dřív. Špína, byla tu špína, hej ho, špína. Naděžda Megáčová je špína, hej ho. A ven! Ty si dělá taky ze mě srandu? Prosím? Ty dělá sranda z moje mrtvá máma. Já čtu, co je ve scénáři. Ha, ty trapná být. Protože na tohle se vymlouvat? Ale já za to nemůžu. Teď. Jasně, ukaž. Mě někdo musel vyměnit scénář. Ha, to není text, co já ti poslat. Ty je zlý člověk taky být. Ty role nemít. Ven! Já ji zabiju! Já ji vytrhám ty její špatně odbarvený vlasy. Český people, nebýt dobrý. Ty jsi taky dělat sranda z moje maminka? Hele, Rampo, nevím jak oni, ale já jsem připravená. Jose Armando, sice jsem slepá, ale cítím tvoji krásu. Ty to umět. Bravo, český člověk, nebýt tak špatný. Tvá role být. Ne teď. Nová star, telenovela být. Děkuju moc krát, nebudete litovat. Bravo. Amareno male, za burkilla vas mulatinas. Amareno male. Putin už je tady, vemte vlaječky, jdeme ho přivítat. Co je, Rexy? Mně padají vlasy. No co, však nosíš paruku? No to jo, ale to jsou moje pravý vlasy. A třeba ti, že se mu padnej pindoura, ušetříš za operaci. Asi. A já to řekl na hlas, že je to hrozný. A co ti je? Já nevím. Já jsem posledně mu vezně malátná. Zvracím, bolí mě hlava a teď mi padají vlasy. Ne, jsem neopil něco špatně. Nebo je něco špatně už od narození. Prosím. Já to řekla nahlas, že si musíš jít lehnout, odpočinout si a pokud ti ještě zítra bude blbě, tak s tebou zajdu k doktorovi, jo? Opravdu. Jo, Rexinko, pojď hajat. Pojď, Rexinko, pojď. Hají dělat. Pojď hajat, Rexinko. Mně špatně, mě hrozně blbě. Hají. Věčné a sladké spaní, kočičko. A pozdravu tam Alžbětu s Filipem. Thank you.
Ty někam odjíždíš, mami? Odjíždíme spolu. A kam? A kde je jako Rex? Já bez ní nikam nejedu. Zlatičko, to byl nápad Rexe. On už letěl dopředu, protože bylo málo letenek. Tak letěl do Thajska napřed a my letíme dalším letadlem za ním. Vážně? To je divný. Divný, že se bereš trandáka, blbečko. Prosím? Musím zahlídat. No asi pro tebe tam připravuje nějaký velký překvapení, víš? Tak proto pojď už, ať nám to neuletí. Ale já si musím zabalit. Ne, nebudeš si zabalovat. Rex už ti zabalil, máme všechno, pojď, ať nám to neujede. Tak jo, to jsou šoky. To teda, to jsou. Naposledy takhle daleko jsem byla ve Vietnamu, když jsem bojovala s Amíkama. Jdeme. Pomoc. Prosím. Někdo pomoc. Pomoc. Jo. Tady seš, ty krásko moje. Jediná ty mě umíš rozpálit. Rozžhavit. A když si tě strčím do pusy, mám chuť si tě tam strčit úplně celou. Střepy! Pomoc! Někdo mě chtěl zabít! Co se děje, má paní? Co jsi mi to hodila do sekaný? Jsou tam střepy! To já ne. Já vám ji připravila tak, jak ji máte ráda. Tak kdo jiný by to mohl být? No já asi vím. Tak kdo to byl? Viděla jsem před chvilkou vycházet z vašeho pokoje matku představenou. Já to věděla. Ta proradná, pobožná nádhera. Chce prozradit moje tajemství. Matko představená! Pojďte okamžitě sem! Co se to děje? Co se to děje? Ano, konfetko? Vy jste mě chtěla zabít! Vy... Já? Teď já bych nezabila ani ptáčka! Teda ty, co nám je na zahradě a vřískají nám tam, tak ty by nejradši rozsekala! Ale mužce bych třeba vůbec neublížila. Lžete! Chtěla jste, abych se zevnitř rozpárala a vykrvácela, protože vás chci vyhodit! Tak prosím! Kalhoty nosím! Nazdar, ty pobožná nádhero! Panda! Okamžitě uklid. A rovnou mi tam mohli další sekanu, nebo počkej, rovnou dvě. Chci zajíst ten stres. Andrigo di Manguesa, Madea Vesquevera. Budeš bezkrásně. Pojď ke mně, obludo moje. Teda, sestřičko moje, pojď ke mně. Mám tě tak ráda, sestřičko. To je konfeta, Venuše. Co to děláš? Co to děláš? Co to děláš? Co to děláš? Nakrmi... Co to děláš? O můj bože. Dýchej, Venuše. To zvládneme. Dýchej, nevzdávej to. Bože, ty seš těžká. Ačkej, kdy tě položím opatrně. Jen buď slovná. Já se to nepostanu. Bože, ty tolik krvácíš, ale já to zvládnu. Šamacha, šafara, pačuá, méně žežu, manny, méná. Dalo mi to hodně práce, ale už budeš v pořádku. Jenom se nalekni. Tvůj obličej bude vypadat úplně jinak. Ty mrchy piraně, ti Venuše snědli skoro celý obličej. Takže já budu vypadat jako Mimi. Tak to mi radši podej pistoli a já se zastřelím. Počkej a uvidíš. Tak já se teda podívám na sebe, jak jsem božstlivá. Ne, počkej,
Já si ty obazy sundám sama. A pak se na nich oběsím. O bože. Já jsem nádherná. Já jsem nádherná. Seš. Tak to by se Adriana z Ostravy poslala, kdyby mě viděla, jak jsem krásná a sexy. Tak kdo se směje naposledy, ty kuto? Bože, děkuju. A víš ty co, chudy, jo? Říkej mi, Vando, Venuše už je mrtvá. Ať žije Vanda! Dobrá, Vando. No, Julio, sice jsem krásná, ale pořád si slám. To jsi nemohl spravit? O, máš pravdu. Seš blázen, Julio? Proč mě mlátíš? O bože, já už nešišlám. Ty seš genius. No tak vidíš. Seš úžasný. Já jsem tak krásná. A ten hlas je dokonalý. Opravdu to chceš udělat, Vando? Ano. Má sestra musí zaplatit za to, co mi udělala. A teď, když neví, že žiju a vypadám kompletně úplně jinak, ji udělám ze života peklo. Jako její hospodin. Má pomsta právě začíná. Drž mi palce. Dávej na sebe hlavně, prosím, pozor. Budu. A tobě, Julio, děkuju za novou šanci v mém životě. Budeš mi moc chybět. Tak s Bohem. Má lásko. S Bohem, Mačko představená. Jak jsem? No co už. Když ji... Ne, nezabíjej mě, Fernando, nemůžeš mě zabít, protože já nejsem. To je materiál, vole. Ty byla taková díra tady. Tak jsem připadnou podlahu, tak nebude náplina. Stop. Já vím, že velký hřích dělat teď hned tu a tam. Já si nenechám přerušit, ty vole! Máme dneska všichni mrtvičku. Jo, trošku. Tak. Já už pak dneska ne. Já tak na sobě nemě vůbec potom. Prosím, přijďte už já hára. Jo, ječi. Tak přátelé, my jsme dneska dotočili, dneska to byl takový, už můžeš vodíku stávat. Dneska je ten den, kdy je to mrtvička den, tomu říkáme, že to nikomu dneska moc nešlo, ale jsme to dotočili a šlo to skvěle. Ano. Máme hotovo. Hurá, jeden do mrtvička. A tady máme další mrtvičky, tam ukážu. Tady. Co mluvíš, já jsem byla dneska perfektní, vždycky na první dobrou, halo. Keca. Ty vole, no lžeš, Magdo. Bobane, na poslední chvíli se učí scénář. No, tak to dělám vždycky, ale... Magdo, ty jsi byla dneska perfektní, protože jsme ti v tom ději být řízlý jazyk, tak si tam jenom jako to, ale když jsem seděla celou dobu a to ti jde perfektně, to je pravda. Ne, to bys nechtěl, abych měla vyříznutý jazyk. Ne?